Dočasná náhrada provizorium slouží ochraně zubu při přípravě tzv. Preparaci až do nasazení konečného náhradního kusu, korunky nebo můstku. Provizorium může být zhotoveno v ústech pacienta přímo od zubního lékaře nebo po otisku v zubní laboratoři. Díky provizoriím nemusí v dnešní době nikdo opustit ordinaci bez zubu. Existuje mnoho druhů provizorií, pár variant bychom vám rádi představili. Zde vidíte provizorium na sádrovém modelu. Pacientka obdrží na základě transplantace kosti a následující implantace na několik týdnů provizorium z umělé hmoty pro přední zuby. Operativní nárůst kosti a implantát již následovaly, takzvaná dásňová forma se zašroubuje do implantátu a zůstane na několik dnů. Provizorium z umělé hmoty se nasadí na obroušené zubní pahýly s dásňovou formou a uložení se pečlivě překontroluje. Naproti tomu u keramických litých výplní se používá jako provizoria speciální gumová hmota, která se na obroušený zub nanese. Pro dostatečné držení tohoto způsobu provizoria je důležitým faktorem suchost. Gumová hmota se zpevní prostřednictvím halogenní lampy. Toto provizorium vydrží dobře těsné zpravidla týden. Existuje ještě celá řada dalších možností zaopatření. Zde vidíte předhotovený chrup z umělých dutinek, takzvaných pouzder. Tyto se naplní bílou tekutou umělou hmotou, ohrnou se přes obroušený zubní pahýl a opět zpevní prostřednictvím lampy. Zubní pahýl je tak chráněn před chladem a teplem do té doby, než se nasadí definitivní korunka. Takzvané křidýlko zde v obraze slouží jako rychlá zubní náhrada. Pacient spadl a vyrazil si přitom přední 3 zuby. Za nějakou hodinu obdrží provizorní ošetření, na základě kterého může mluvit. Tato náhrada je uchycena pomocí drátu na sousedních zubech. Dráty však mohou sousední zuby poškodit, proto smí být tato náhrada nošena pouze krátkou dobu. Provizorní náhrady mohou však být také velice komplexně projektovány. Zde vidíte pacientku, která nemá v horní čelisti žádné zuby. Plánovaná je operace transplantace kosti s následující implantací. Terapie bude trvat přibližně 7 měsíců a v této době dostane pacientka takzvanou bezpatrovou i hybridní protézu. V pravém horním obrázku vidíte, že patro není zakryté, proto bezpatrová protéza. 2 malé kuličky, které nesou implantát, pravý spodní obrázek, zajišťují protézu. Levý spodní obrázek ukazuje protézu ze spodní strany. Zde vidíte zapracované protičlánky. Nahoře vpravo vidíte protézu v ústech. Dobrá estetika, komfort při nošení a dobrý zkus usnadňují pacientce dobu čekání.